Ahoj lidi, tady Anty a já vás zdravím a vítám u další recenze. Přemýšleli jste někdy nad tím, jak by vypadal Minecraft a RimWar zmixovaný do sebe? Už dál nemusíte, protože zde máme hru Kindred. Kindred je kreativní sandboxová hra, která je na Steamu v Early Access, kde se právě kombinují prvky Minecraftu a hry RimWorld. Ve světě Kindred ovládáte lidičky, takzvaný kiny, kteří se bez jakékoliv důvodu zjeví v kostičkovaném světě a jen na vás, jestli kiny přežijí nebo pojdou hlady. Na výběr máte ze tří obtížností, a to easy, normal a obligátní hard mod. Musím však zmínit, že mezi jednotlivými obtížnostmi jsem nepocítil nějak extra velký rozdíl. Ve světě Kindred je vaším úkolem, vlastně zde není žádný úkol. Máte pak k dispozici pouze 6 kinů. Na začátku na vás hra vybalí tabulku, kde si nastavíte, jaké povolání a danou věc má právě daný kin provádět. Právě v tomto případě bych řekl, že se hra velice inspirovala již právě zmiňovaný RimWardem. Po výběru a rozčlenění jednotlivých úkolů již nezbývá nic jiného, než se pustit do prozkoumávání okolí. V Kindred si budete svou osadu. Kinům dáváte jednotlivé příkazy, od sbírání pomerančů ze stromu, přes kraftění potřebných nástrojů či komponentů pro rozvoj vaší osady, až po chování roztomilých zvířátek. Přesně tak, ve světě se nachází i zvířátka, přesně slepice, ovce a krávy, které můžete chovat buď například pro maso, vlnu, vajíčka, či například mléko. Jednotlivé suroviny, díky které chovu zvířátek získáte, můžete v pozdější fázi hry zužitkovat pro vaření pestré škály jídel, na kterých si vaši kyni pochutnají. V první fázi hry máte k dispozici pouze pár nástrojů a pracovní stůl, takzvaný workbench. Právě díky používání workbenche se postupně vaše osada dostává na lepší technologickou úroveň. Ze začátku nemáte dost surovin a jídla, takže vám nezbývá nic jiného než něco natěžit. Svět je poměrně rozlehlý a obsahuje spousty surovin, které můžete v pozdější fázi hry přepracovat na složitější materiály. Kindred má i poměrně propracovaný farmící systém. Pomocí plotu si můžete postavit ohradu, do které umístíte jednotlivé zvířátka podle druhu, a ty se pak mezi sebou množí a mají mláďátka. Jako takový příjemný bonus je, že pro slepice si můžete vykraftit kurníky v několika barevných provedeních. V kurnících vám slípky snáší vajíčka, které pak můžete využít třeba pro upečení koláče. Přesně tak, upečení koláče. V Kindred je velmi propracovaný cooking. Abyste uspokojili hlad vašich kinů, musíte jim uvařit jídlo s dostatečnou nutriční výživou. Není potřeba kina je 100 nutričních bodů a jednotlivá jídla uspokojí pouze pár bodů. Proto je lepší mít dostatek pestré zásoby jídel nebo opravdu velké množství jednoho druhu jídla. Samotný systém hladu a nutričních hodnot se mi zdá spíše nepropracovaný. Vaši kini vám hlásí, že mají hlad, ale přesto se sami nenají. Nají se pouze a jen, když jejich hlad je opravdu velký, i přesto, že vaše zásoby jídla jsou ohromné. Nepocítila jsem ani potřebu vařit pestřejší jídlo, bohatě stačily zásoby ovoce na stromech. V pozdější fázi jídlo není už vůbec potřeba řešit a to mi přijde tak trošku škoda. Samozřejmě ve hře nechybí pěstování různých plodin na polích, například brambory či mrkve, ale jak jsem již říkal, nevidím v tom smysl, když vám na pokrytí potřeb kinů stačí se sbírat plody ze stromu. Abyste dosáhli možnosti stavit hezčí bloky, musíte v pozdější fázi hry elektrifikovat. Ve hře máte možnost postavit větrnou turbínu, která vaši osadu bude zástavovat dostatečným přísunem energie. Samotná energie je potřeba pro fungování osvětlení nebo pro různé stroje, jako je například míchačka, pec na cely nebo také odšťavňovač. Jednotlivé stroje s vaší turbínou propojíte pomocí měděných kabelů. Musím však zmínit, že systém pokládání kabelu je opravdu katastrofální a neestetický. Několikrát se mi stalo, že se kabel umístil někam, kam jsem vůbec nechtěl. Ve hře se střídá den a noc, bohužel v noci je tak velká tma, že není téměř vůbec nic vidět a je tak velice obtížné například hledat zdroje rudy, které je potřeba vytěžit. Samotní kyni inteligence moc nepobrali. Stěžují si, že jsou unavení a chtěli by spát, nicméně si do postele prostě lehnout nepůjdou, to si radši ustou na hlíně a dál se budou stěžovat. Bohužel není ve vaší moci přikázat, aby si lehli do postele a tak si dál ťukáte prstem o čelo. Největším problémem, se kterým jsem se potýkal, byla zábavnost hry. Po hodině hraní mě hra prostě nebavila. Postavil jsem, co jsem mohl, zásoby jídla jsem měl ohromné a dál už nebylo čím se zabavit. O tohoto faktu se odráží i mé závěrečné hodnocení. Osobně jsem nalezl na hře více záporných než kladných bodů. Pro někoho to může být alternativa k Minecraftu nebo RimWorldu, pro mě to byla pouze chvilková zábava. Pro tu hru hodnotím 4 body z 10. Nezapomeňte dát odběr kanálu KingGamer, aby vám žádná další recenze neutíkla. Ode mě to bude vše a mějte se hezky. Ahoj!